Dneska si zahraju Minecraft, ale když uvidím Siri Jakariho, tak video skončí. Tak jo, jdu si udělat svět, který pojmenuju Nesmím vidět Jakariho. OK, dáme create new world a doufám, že ho teda neuvidím. Tak je, už se na to načítá, už tam skoro budem. Tak jo, vypadá to docela čistě, tak stejně nějak projdeme. Pak tady máme a... OK.